a Pepiňáky u novýho videa. Hele, zdravím vás, nebo vítám vás u takového vlogu. Asi to bude celkem o ničem, ale víte z minulého videa nebo videí, že vlastně Balulika v Česku odletěl do Česka včera, dneska je pátek, odletěl ve čtvrtek večer. Takže jsem slaměná vdova, jestli se to tak teda říká, jsem prostě tady opuštěná sama na Tenerife. Tak jsem si říkala, že natočím takovej jenom prostě krátký třeba vlog, jenom jak tady hospodařím, jak se mi daří, až trošku taky upustím ty myšlenky a tu hlavu jinam, samozřejmě myšlenkama a furt jsem pořád s Baluem, o tom jako žádná, furt si píšem jak dva tyho pubertáci. Takže tak. Každopádně, teďka jsem se vydala úplně na poslední chvíli na poštu, asi nějakých 7 večer. Dneska jsem teda chtěla zůstat jakože doma, protože včera jsem si spláchla nákup a byla jsem i s bublinou venku a všecko. Tak říkám, hele, dneska si jdem tak jako nudelen, jenom pohádky prostě a klídeček. Jenomže včera jsem vybrala schránku a je tam lísteček, že tam je balíček. A je tam balíček, o kterém vím, že tam je kosmetika. No tak všichni asi víme, jaké lepší rozptýlení bych tady mohla mít, než prostě otevřít balíček s kosmetikou. A vzhledem k tomu, že je pátek, tak sobota, neděle, pošta zavřená, tak říkám, hele, ještě já to ještě nahecuju prostě a zajedu si aspoň pro ten balíček a prostě mrknem, co tam je, takže vás vezmu sebou. No, hele, mrkejte, mrkejte. 7 večer, tak je to furt krásný počasíčko, červánky, nádhera, no. Takže teďka mám to jenom tady asi 8 minut tu poštu kousíček, takže se jenom zbalím a jedu na poštu. Jsem zvědavá, doufám, že nebudu bloudit, protože na tady té poště jsme ještě nebyli. Jsme byli jenom na poště, myslím, že to s Christianos nebo někde, nebo v Gaetas, já nevím. A tady jsme ještě nebyli, no, tak jsem zvědavá, jestli to najdu s tou navigací jako a to. Každopádně naše první zkušenost s posíláním pohledu patronům byla taková, že jsme si jako říkali, zlatá česká pošta, jo, takže jsem zvědavá, jak to bude teďka s tím balíčkem, ale jsem ráda, že vůbec dorazil a že jsem dostala i upozornění o tom, že dorazil, jo. Bála jsem se, že mě ti Španělé jako tak fungují, nefungují, takže jako, takže mám radost, že to přišlo, no. Ještě by mi ho dali. Ale poštu jsem našla, takže super, dobrý, nejsem ztracená. Každopádně vám něco ukážu, jo. Zjistila jsem, jak ve Španělsku poznat poštu. Zaručeně, podle té nejdelší fronty. Dívejte. Prostě pošta. A minule, jak jsme na té poště vlastně byli, jak jsme byli minule, tak to bylo úplně to samo, neměli to stejný. A pak jsem tam vešla a bylo tam 5 přepážek a byla otevřena jako jenom jedna. Jo, a fronta úplně až jako na ulici a čekačky, takže jak říkám, jako, jo, česká pošta. Balíček mám, vystála jsem si na něj 40-minutovou frontu, ale mám ho. Už akorát tu poštu zavírali, takže jako, fakt to bylo vydatné. Důležité, že jsem to stihla, takže valím domů a otevřím si ho, ne? Krásné, dobré ráno. Koukám, ty vole, že to je docela nebezpečný takhle točit, ty vole, se po ránu docela od vás. No, co se repes. Já jsem včera už jakože ten balíček já jsem ho otevřela, samozřejmě, že jsem ten balíček otevřela, ale už jsem prostě mi nechtělo točit, už jsem jako tak nějak zalehla k telce. Vzala jsem si s Baluem. My jsme ty vole jak dva pobožní děcka, to je hrozný. A co zjedla? A prostě pomalu si ty jo píšem o konzistenci našich hoven. Prostě furt si píšem jak dva šulisti, no prostě tak, ale jsem ráda, že jsme jako napříjmu, že vím, co se tam děje v Česku, vím všecko, co prožívá, takže aspoň tak na dálku je to pro mě fajn tak s ním být. Takže jasný, že furt vysím na telefonu a s ním, takže prostě tak, takže už jsem to včera netočila. Ale máme tady novej den, a rozhodně ho nehodlám strávit doma, protože tady je to bez něj tak prázdný, děcka, to je úplně strašný. Já jsem mu to včera psala, že jako tím, jak on nemá vlastně žádný věci, protože ten největší kramář a bordelář jsem tady já samozřejmě, že jo. Takže prostě tady do toho bytu, když přijdete, tak se všude válí někde nějaký náušnice, ty gumičky, kosmetika, pičoviny, boty. Ale prostě ten Balu ne, on nemá
rozhraši, on prostě nemá hadry. Když to jo, tak se válí prostě po bytě a ty já jako pozbírám, vyperu, že? Takže teďka to je všechno vypraný, zaklizený, uklizený. Vzal si vlastně techniku, takže když si Balu prostě sebou vzal veškerou techniku, tak jako prostě tady jako není fakt nic, no. Já jsem mu ještě dávala jako by sebou novej kartáček, aby jako ten, co má, zůstal v tom kalíšku v koupelně, abych prostě furt jako měla ten dojem, že prostě tady je, no, jako fakt hrozný. Noci jsou úplně šílený prostě. Děcka, to je jako psycho. Vemte si, že je prostě balominát, jo. Tak jako všichni víte, jak on je prostě velký. Je to medvěd, jo. Takže chrápe jak svině. Já jsem z toho vždycky nešťastná a budím ho. Ať se otočí na druhý bok a prostě ať nechrápe a to. No a teď prostě nespím, protože tady je tak skurvený ticho, tady je takový ticho, že prostě hrozný, no, takže jsem usínala, včera jsme si spolu psali do nějakých 4, včera už šel jako brzo spát, protože toho měl plný kecky, ale já jsem stejně do těch 4 nespala, v 8 už jsem zase prostě byla vzhůru a už mi to nejde zabrat, takže si dáme snídaňku, mrknem do toho balíčku, dáme si nějaký beauty, musíme trošku probudit tohle ochablé pleť. Takže si dáme nějakou spruhu a pojedu asi k vodě dneska, pojedem k moři se mrknout, ať prostě nám ten čas nějak uteče a chvilku se rozptýlí. Tak jo. Tak, dáme si ranní rutinku, musela jsem tady trošku zaimprovizovat, protože nemám kam dát tu kameru, takže samozřejmě nejhorší záběr plus čochý záběr ze spoda. Ale tak co už, no, nedá se nic dělat, učil si ti prostředky. Už jste mi i na Instagramu psali, že by bylo fajn, abych třeba natočila video, jakou používám teďka aktuální rutinu, ranní večerní. Nepřijde mi to jakoby na samotný video, už jsem to kdysi točila, furt to točí dokola prostě. Tak si myslím, že by to bylo fajn taková součást tady toho vlogu, takže vám ukážu taková ranní rutinu a večer, než půjdu spát, tak si dáme večerní. A je to i dobrá příležitost nakouknout do balíčku, který mě přišel, protože mě přišla velká zásoba mrkváče, mrkovýho oleje od tady té značky, já nevím, jestli to bude zaostřit. Zaostřilo se to? Doufám, že jo. Nevím přesně, jak se to čte, nechci to prznit. Každopádně jsou to čistý přírodní oleje, je to egyptská značka. A vlastně já už tady s těma olejama mám zkušenost nějaký tady, já nevím, jako 3 roky, možná díl. Je to taková ani ne spolupráce, spíš takový to pipi, beauty, vyměňování balíčků, blbostí a tak. A vlastně díky tomu jsem přišla na Gabču, Češka, která žije v Německu a dotahuje, dováží do Německa tyhle oleje přírodní, úplně úžasný. A je v kontaktu tam právě jakože s nějakým lékařem v tom Egyptě, konzultují to všecko, takže ona vám jakoby je schopná sestavit tu rutinu těch olejů, tak aby prostě jste se zaměřili třeba na akné, na pigmentové skvrny, na vrásky a tak. Má s tím bohatý zkušenosti, ví, jak tady olej funguje. Má fakt jako široký spektrum těch olejů a nejenom olejů, prostě rozšířila to i o krémy a růžové vody a tak. Myslím si, že i nějakou vlasovou péči a to. Jenomže je zacílená na německý trh, prodávala to na Amazonu, ale dobrá zpráva pro nás všechny, že se našla taková aktivní duše, která vlastně rozjela Gabčenu už tady franchízu, Gabča se nám rozrůstá franchízu a máme teda tyhle ty olejčky i v Česku, takže holčina na Instagramu je jako Lovely Herbs, je to čistě přírodní, má tam čistě přírodní kosmetiku, čistě přírodní olej, je to všechno úplně 100% natural, takže kdo máte rádi prostě tu čistou přírodu a záleží vám jako na tom, co se ten obličej dáváte a nemáte rádi třeba tu komerční kosmetiku, tak tohle je úplně super věc pro vás. Je to skvělý pozorovat, jak se krásně rozrůstá, fakt začínala tam s pár olejčkama vlastně od té Gabči a teď už tam toho má hodně, má tam i víc značek, má tam myslím kvítok německý nebo něco takového, že k ní určitě mrkněte. No ale každopádně, prostě já, Gabča si mě naučila na tenhle mrkovej olej, je to pro mě hrozná závislost a on je hlavně úžasný prostě v tom, že on je skvělej na opalování. Já jakože na blondinu mám dobrý pigment, to je jako všechno super, ale prostě vždycky se buď spálím, sloupu, jsem vysušená, rychle mi to opálení jako zmizne a tak. A tady s tím mrkváčem, to je úplný zázrak, je tam můj miláček, fakt jako je.
A když prostě používám ten olej, který jsem používala, teďka jsem ho měla ještě jakoby skovaný, ulitej a nechávala jsem si ho schválně na ty Kanáry, protože jsem viděla, že prostě to budu, že budu na slunku po dlouhé době, takže určitě prostě dojde ke spálení a loupání kůže. A tady s tím olejem právě že ne. Takže to je pro mě, proto je to pro mě hotový zázrak, že vlastně já, když se mažu na sluníčko tady tímhle s tím olejem, tak jednak, což je bude brutální plus, je to, že prostě ta kůže jde nádherně do hněda, fakt to dělá takovou krásnou jako hnědou. Neloupu se, nejsem vysušená, fakt je ta pokožka taková hydratovaná, takže tohle je pro mě fakt takovej zázrak jako na léto, to je prostě mrkovej, čistý mrkovej olej, že ho ti by mě to nenapadlo. A tak prostě bych ho nejradši používala i na dekolt a tak, jenom že má, je to malý balení, že? Tak mi Gabča poslala 3 tady mám, takže si ho dneska na sebe hned naplácám, protože jedeme k vodě. Takže úplně jak Gabče posílám obrovský díky. A pokud vás zajímá přírodní kosmetika, i se tam vlastně ta holčina věnuje jakoby čistícím prostředkům přírodním a tak, takže pokud vás tohle zajímá a chcete prostě v Česku něco takového a podpořit malou podnikatelku v době koronové, tak určitě mrkněte na Lovely Herbs, lovelyherbs.cz, myslím je, na Instagramu ty stránky najdete určitě. Já vám je ještě dám do popisku, dávám tam Instagram i ty stránky. A ještě mi tady Gabča poslala takový, hele, úplně, tady taková úplně jako ty vole, tyjo, hustý, to je někde u doktora. Nějaký úplně brutální zázračný séra, který by jako měli mít prostě brutální hydratační efekt, bojovat prostě proti vrázkám a tak. A že se to v Česku údajně dá sehnat za nějaký asi 2500, stojí to randál. A Gabče má možnost to sehnat levněji, asi o litr, jo. A že nějak s tou firmou už komunikuje, že by to třeba dali i do sortimentu, nevím přesně. Každopádně, jestli budete chtít, tak vás na tu Gabču můžu odkázat. A třeba, jestli to někoho zajímá, nebo třeba někdo úplně ví na rozdíl ode mě, o co se jedná a chtěli byste si to pořešit levněji, tak vám dám kontakt na tu Gabču a můžete si to přes ní pořešit. No, takže tak, ale jdeme k mojí rutině. Já vždycky každý ráno, pro mě největší spása je samozřejmě ranní čistící maska od Havlíka, ty už ji nemám, asi napíšu Baluovi, jestli by mi neschvrkl do DMka ji koupit. To používám každý ráno, víte co, protože večer vždycky jdou fázový čištění, takže večer jsou vyčištěná, tím pádem ráno si dám jenom tu masku, hezky si to naplácám, jenom tu masku, mezi tím si vyčistím zuby a pak si to smiju, no, takže jako žádný nic jako zázračného. Tak teď si to jenom hezky smiju, ono to hezky tak hezky vychází akorát, že než si člověk čistí ty zuby, tak to o tom obličeji něco udělá, to úplně zbožňuju, fakt tu masku, jako, to je můj svatý grál. To je jako láska, která mě neopustila už celkem dlouho. Celkově jakoby kosmetika od Havlíka mě celkem jako chytla, chvátila, takže jako jo, tam to funguje. No, vyčištěno máme, teďka si vezmu růžovou vodu, to mám taky právě, že od Gabči, taky z toho Lovely Herbs, já to mám přímo od Gabči. A ono to jako, že ty obaly jsou takový, oni tam mají ty egyptský kriky háky, ono to je tak divoce, ale moc tomu věřím a tohle to je dětská první růžová voda, která mi normálně jako nesmrdí a všechny ty purity vision a všechny růžový vody mi to tak strašně smrdí, že bych se z toho zblila. A tohle je první růžovka, která má, ježiš, strašně příjemnou vůni, oh, bože, miluju to. Ah. Takže to jako úplně je skvělá, no. Nevím, jestli to teďka mají na tom e-shopu, nebo nevím, že jí byl nějaký nedostatek. Takže nevím. No a dám si ten olejíček, mrkváček. Ahoj! hezky si ho tam dám. A ten ksichtíček. Jenom hezky poč. Hezky poč k mamce. No a nakonec bych si dala běžně nějaký jenom jakože krém na závěr, většinou si dávám tu Mičku, Cčko, ale vzhledem k tomu, že dneska jdu na sluníčko, tak si beru SPF 50, tady ten malej tady mám na dopatlání, takže si dávám tohle. No, já jsem děcka tu rutinu strašně zjednodušila, jsem dost jako upustila od všech těch možných sér a všeho, nějak nevím proč prostě. Mám tady asi 2 nebo 3 séra,
Takže vyhovují mi třeba teďka u té vody a prostě v tom mořském prostředí mi prostě vyhovují víc ty oleje. I na zimu jsem používala víc paradoxně ty oleje, takže nějak si ta pleť vachtá víc, no, než s tou náloží těch miliardy kroků a to. Takže tak. Nadládnu si fufíka, dala jsem si toustíky, pustila jsem si pohádku, to je u mě prostě jako klasika, tady běží prostě pohádky all day, every day, já jako tím žiju, já to úplně miluju. Takže to je pro mě taková prostě balzám na duši ty pohádky, já mám zkouknutý znat všechny české pohádky, ty ever jako. Takže a večer budu mít reality show, farmu, tyjo, ulici, blbosti, takže se nadlábnu a jedu. Dneska je úplně nádherná viditelnost, hele, mrkejte, kde krásně vidět Pico del Teide. To je tady naše dominanta na Tenerife. Taková ta tencecík. Největší hora španělská. Nevím, jestli španělská, ale Tenerife určitě. No a já jdu na koupačku. Jsem tady, je tady úplně pusto prázdno, nikdo tady není, což docela hledím na to, že je víkend, tak je tady fakt úplně prázdno, nikdo tady není, já jsem si pustila hudbu, mám tady takový svoje intimčo, svoji chvilku, tak jsem se jako nechala odplout ty myšlenky po tom oceánu, takže hrozně fajn, protože to jako fakt vyšlo. A tady to vždycky právě jako se lidi ptají, kde jako čerpáte tu energii a kde to jako vždycky berete a co děláš, když třeba si prostě na dně, nebo když jsi smutná, nebo to. Tohle, přesně tohle, tohle je zdroj naší energie, sluníčko je zdroj naší energie, tady prostě my čerpáme, to je ten důvod, proč my prostě potřebujeme žít do toho oceánu, proč máme rádi tohle prostředí, protože tohle nás jako strašně dobíjí a to prostředí nás tak neskutečně jakoby naplňuje a jako ovlivňuje, že máme to tak prostě, je to silnější než my, ta touha být u toho oceánu je tak silná, že proto tak formy jako prcháme k té vodě. Takže tohle je přesně to, co děláme, když je nám ouvej a tak, prostě sedneme k tomu oceánu. A na mě to třeba konkrétně na mě, to má takovej ten oceán a ta voda a to takovej jako vliv, že já tady na ničím nepřemýšlím. Kdyby to fakt normálně to vysálo to moře z té hlavy, ty šity a všecko, co tam je a po těch vlnách to odplulo někam pryč. Ono to zase připluje, jako jo, o tom žádná, ale je to taková vždycky prostě úleva u toho moře a tak fakt člověk se jakoby tak jako pročistí. Je to prostě neskutečný, no, jako pro nás je to takovej silnej prostě živel, no. Nevím, proč to tak máme, má to tak i Balu, tak je to takový zajímavý, no. Já vždycky právě říkám, že když třeba lidi nemají energii, nebo jsou vyšťavení, jsou z něčeho frustrovaní, nebo něco, dneska tak valte do přírody. To je taková prostě vždycky očista. Je to levný prostě, zadarmo prostě. A tam se tak člověk neskutečně vyčistí a nabije, že stačí, když pojete fakt do lesa, nebo prostě pojete někam se hňácnout k rybníku, nebo něco. A vždycky vás to úplně jako tak očistí a dobije. A věřte mi, že tohle je asi nejlepší zdroj energie, který jako můžeme čerpat, jo. Takže vždycky ta příroda je taková všemocná, má to na nás dobrý vliv, no. Takže jsem ráda, že jsem vyjela, že nesedím doma. Je to tady takový pro mě jako lepší, protože doma ten klid bez toho Balu je teda jako otřesnej. A když tam je bublina, furt hlídá, ta zůstala doma, protože jednak nesnáší moře, to ještě musíme naučit. A jednak sem nesmí pejsci. Takže ta je doma a já určitě ještě natočím nějaký vlog, nějaký jeden vstup ještě určitě udělám. Tak jsme se naopak zase mohli pověnovat té bublině, mohli jsme třeba zajít do parku nebo do nějakého obchůdku s kokinama psíma. A uděláme zase takovej den jako bublině, tak to by bylo třeba další video, další vlog, abyste se mnou nenudili. Hele, čerpejte se mnou tu krásu a doufám, že vy se máte fajn v Česku, no.
Nejradši jezdíme právě na ty přírodní bazény. My vám o nich ještě určitě natočíme a povykladáme na Live More, to bude jako i na celý video, protože těch bazénů je tady strašně moc. A je to vlastně, že většinou to jsou takový jenom jako, že ve skalách prostě laguny, ty jsou úplně přírodní. Pak jsou třeba takový jako vybudovaný, že vlastně když je příliv, tak ta voda prostě naplní ten bazén a dá se tam krásně koupat. Teďka jsem chytla tam na odliv, takže budu chodit jakoby do vody tam po těch schůdkách přímo do moře. Ale to vám určitě ještě natočíme, protože to je prostě úplně kouzelný, ty přírodní bazény tady, no. Úplně úžasný. I'm a freak in the sheets, but I got clothes. I'ma grab an ass if you want it. Best you ever had, give it to you. Ještě jsem vám mohla říct, jak tady pečuju o vlasy u moře, protože je jasný, že když jakoby jdeme k moři nebo i ten bazén chlorovej, tak je potřeba trošku ty vlasy chránit, nějakou termoochranu nebo něco, takže já vždycky si je navlhčím jenom normálně jako sladkou vodou a dám si na to tady ten leave-in od Malibu Sea, taková termoochrana. Prostě před tím mořem, samozřejmě to flákám, jo, ne vždy si prostě to na ty vlasy dám, někdy se mi nechce, někdy třeba spěcháme, ale snažím se jakoby si to na ty vlasy dávat, protože přece jenom to sluníčko, moře, jo, jsem ráda, že jsem si ty vlasy dala po roce a něco, po roce a půl jako trochu dokupy, takže si to chci co nejdýl udržet, žádný už americký experimenty. Takže se snažím, no a tady tohle co teďka zkouším, to, já to nepoznám, že, jako jestli ty vlasy ty chráněný jsou nebo ne. Samozřejmě mám to od Teresky Vlasákové, jsem si to kupovala, když jsem byla na vlasech u Pavlínky, tak mi to doporučili holky, že tohle to bude k tomu moři úplně super, takže se to snažím používat, abych ty vlasy jako si tady neodrovnala, no, takže tak nějak, no. Já jdu ještě do vody a chvilku si asi budu ještě číst a pak asi pomalinku už pojedu domů. Jsme doma. Teď nastane malé šílenství. Šílenství. Asi, co tam ta naše bublina. Jazis! Ahoj! Byla zhodná? Jo! Lili dala stropiky, Lili dala stropiky. Tady to je úplně prostě dokonalý, že ten se z vás přivítá, ať jste pryč 5 minut, půl hodiny, tyjo, den, tak vás prostě vždycky přivítá, kdybyste byli pryč týden, že? No moja, no jo, půjdem ven, no, že jo, au. Pou. To jsou změny, čučíte, co? Čučíte. Hele, já už jsem včera nějak netočila, už jsem prostě od té vody jela domů a už se mi nějak nic nechtělo, takže už jsem se hňácla do postele a relaxovala. A dneska jsem točila video, který jste už asi viděli, asi určitě. Takže točila jsem make-up halloweenskej, dneska je Halloween, jsou dušičky. Takže, což jsem teda zjistila až na Instagramu, protože jsem myslela, že už jdu s křížkem po funuse a na Instači holky psali, že jako Halloween je dneska. Říkám, tyjo, to jsem to teda dobře trefila, jsem to za to zandala jak svině. Takže teďka se jdeme společně akorát to odlíčit, tady tu hrůzu, odlíčit se jdeme a do hejan. Takže si dáme rutinku večerní a tady to video nějak ukončíme. A asi zítra budu točit zas
aby byly aspoň dva výstupy, jak jsem říkala, no. Takže tak. Hele, mrkejte, jo, mrkejte. Jak jsem tady teďka, co mě čeká a nemí ne, bublina. No, tady ten bordel housel musím ukrytit. Hele, jedno video a takovýho bordela, prosím, to všechno musím teďka tady. Tady máte aspoň behind the scenes. Tady tak hezky sedím, pálím mi světla do očí. No, bublina, že mě zlobí. No, bublina mě zlobí. A teď to musím všechno tady sklidit, no, takže jako radost. Můj oblíbený záběr ze spoda. No, jdem to zhodit nějak, jdem to nějak zhodit. Ten gezich, tyjo, asi to bude docela challenge, protože vlastně to růžový, jestli si pamatujete z toho videa, tak to jsem dělala tou rtěnkou, jak mám ten nos odřený, mě to stačí strašně svědí, já si nemůžu ten nos střídat, jak si svědí, tak mám to odřený. Ale jestli si pamatujete, tak já jsem vlastně to růžový dělala tou superstay, tou rtěnkou a jako to asi pětěž se dolů, no. Nevím, jestli se mi to zaostří. Zkusím to vzít hebkou tvářičkou od Havlíka. Hebkou tvářičkou. To je odličovací maska. Tak to zkusím tím vzít. Jsi to slilo, ty barvičky, krásně. Tak zkusíme to sundat. Tam, že takhle nebudu spát dneska. Ale jo, jde to. Šlo to docela jako dolů, docela hledím teda, Havlík, hebká tvářička, dobrý. Dočistím to Emičkou, čistící balzám Emma Hardy. Za mě tohle to prostě pořád u mě jako je na příčce první, ten balzám od té Emma Hardy, to je prostě, já ho fakt miluju. Takže vím, že každý to má jinak, někdo ho třeba nemusí, každý máme rádi něco, že? Ale já teda jsem do té Emmy zblázněna, u mě jako fakt vedeno. Takže dočistíme to Emičkou, bude to úplně supiš. Jsem to zase já, poznáváte mě. Tak, teďka si dám akorát ten, jakože tonik. Tonik si dám s ginem, gin tonik si dám. Já to miluju. Ježiš, ještě ta vůně té Emmy, bože. No. Jako to tak jako nechám tu pleť jako trošku se zvetit z toho. No a říkala jsem si, že bych zkusila ty séra od té Gabči. Jsem na to taková natěšená, vypadá to pět jako prostě zajímavě. Tak jsem si říkala, jako, že to hned odpaním, no. Že není čas ztrácet čas. Odlupnem to a zkusila bych to rovnou jako naaplikovat, takový mlíčko. Tyhle, jestli se ráno neprobudím. No, jestli doufám, že se probudím, ale doufám, že se probudím teda třeba jako Beyoncé nebo někdo, jo? Někdo takový jako dost hezký, jsem chtěla jako říct. Ono možná bude stačit, teda, když se probudím. Každopádně prostě chci, aby mě Baluminát jako nepoznal, že přijede, ty já ho přivítám, mladá, ty jo, krásná, prostě, teda nádherně to ale voní, krásná mladěžka, svěží, hej, a to je jako na jedno použití, ta ampule, mi tam toho přijde jako strašně moc, to asi ne, jako je to na jedno použití, myslíte, já vůbec nevím, no. Teda krásně to voní, fakt nádherně. A poslední krok si dám krém. Krém se dává vždycky, si dávám nakonec jako takový konzervant. Takže dáme si krémik taky od Emičky, nevím to už nějak mixovat. Takže jsem zvědavá, no, teda, jaký to bude. Jinak co se týká jakoby tý rutiny, takhle to je večerní, to většinou... Já se tady jako takhle moc nemaluju, když jsem doma nebo to, tak ani ne, jako, že si tu plně jenom vyčistím. Dám nějaký olejček a krém, fakt jsem to úplně jako ty kroky hrozně jako snížila. Vyčistím si, dám si toner, olejček a krém. A když vlastně jsem nalíčená, tak akorát odlíčím, vyčistím
a dám si krém, takže... Takže takhle, žádný jako, žádná věda, měla jsem toho poměrně jakoby víc těch kroků, ale nějak jsem to prostě zase snížila a nějak mi to tak taková vyhovuje. A když jsem to nějak docela opustila od těch ser jsem odpustila, takže vracím se nějak zpátky k těm olejíčkům a jakoby k těm přírodnějším věcem, no, takže vyhovuje mi to víc. Každopádně Emma za mě... Furt number one, number two je Havlík, ten taky teda mě hrozně uchvátil. Takže prostě furt je co objevovat, furt je z čeho vybírat, takže to je jasný, že ta vášeň tam furt je, jenom jsem trošku jako šla nohama na zem, no. To je všecko. No, každopádně, tohle to je konec teda dnešního videa. Doufám, že se vám to videjko líbilo, určitě se uvidíme ještě zas u jednoho vlogu. A vy se mějte krásně, určitě sledujte Instagram, jsem aktivní i tam, pipnění.cz a uvidíme se u dalšího videa. A pipky a pipňáci všech zemí, spojte se! Mua!